Ano, ale nahoře ještě, úplně pod tím lesem, je kamenový pole taky. Takže prostě ve třech vycuknem kam nejvíc můžem. Op! Víceméně takový nápad s tím, že splníme sen Michalovi, který je na vozíčku. Je to bývalý biker, který se zranil na kole. Na kolo nezanevřel, jezdí dál, ale kolo jezdí na čtyřech kolech. It's hard to see, but it's a government silhouette. Když nepočítám takový lehčí freeride, tak od zlomení skoro 10 let. Už by to tím žlabé. Zase dolů a tady by nám zase nabral. Lord knows it's hard to believe. Lord knows it's hard. French original French mountains, yes. Exactly. Next time you must visit in Prague. That's why I always see my head. Damn, yeah. They give me pills, but I always throw them down the drain. Jo, ono do těch klopenek je to takový dost nestabilní. You know they make me feel dead. Připravit velkou lajnu na zejtřek a že by měla být opravdu až tady z toho horního bodu a sjížděli bychom až dolů k řece. Neřešitelný problém pro mě jako pro vozíčkáře, že se někam takhle dostat bez pomoci je problém. Čekáme, až přestane pršet. Na káře už jezdím čtvrtý rok. Když se zapřijete v autě, to se přejde. Měl rozumí mi francouzský, tak jsme si nic nevybrali. Tak ježdění zvládá úplně jakoby na jedničku, je zkušený tím, že vlastně má najetý bike parky, samozřejmě odkázaný na pomoc ostatních lidí okolo sebe a na lanovku. We have one people on a wheelchair, yeah, handicap. We have a handicap who riding like four wheels. Oh, yeah? Difficult. Yeah? Difficult. Right. You must to push him right. To up. Right. První po 10 letech. Please put the record on the wall. We danced to.